To teda, to je hrozný. Sakra, dělej! A nečum na mě tak, sakra. To je jak hrozný. Dělej. Co? No já chci běžet, no. No co čumíš? Konečně. Nezájem. Nezájem. A běžím. Ach jo, pane bože. Co to je zase dneska? No, je to prostě hrozný. Ach jo. No. Nezájem. Co tady ty vlaky jedou? Co to je za blbečka, že po nich skáče, že ano? No, přát. Co to, určitě ho nějaký ciká, nebo nějaký černok, nebo to je. A ještě se divím, že pes umí takhle skákat. Ach jo, to. Je to prostě ruda. Nazar, zase mi chtěl přejet můj děda. Vlastně tomu. Sakra, to vstupnul. Nezájem. Mám novýho. A jdem znova hrát? Mě to nebá. Koukejte se. Jak se vstupne. Schumacher! Dobra. To seberem. Ještě tady toho, tady to noční sedátko. Nezájem, no. Jasný. Koho by to zajímalo, že jo, tady tu podkole. Já jsem Machra, nebali, Schumacher. Zajel mě vlastní děda. A se je zabil, jen tak.